byla lidi, tady Sprite Man a vítám vás u tohohle videa, což bude 7 second challenge s mým kámošem a začínajícím youtuberem Péťou! Pojď k nám! Ahoj! No, tak. Teď si pustíme intro a jdeme na to. Tak začne host jako první, jo, a jeho kanál dám do popisu. Tak začíná. Takže, běž do koupelny, napůj si plnou sklenici a vypij. Tak, my to budeme dělat na hodinka, protože mobil, tam máme otázky. Takže, si připravím. Tak, můžu. 3, 2, 1, Když tak máme v koupelně skrytou kameru, která nahrává teďka Sprite-mana, aby to bylo vidět, co tam, jak to bylo. Už to nestihlo přes 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8. Kolik to je? 32. Si dám já. Stavím. Tak. No, já mám teď to samý, že jo? Vypij sklenici vody, takže 3, 2, 1, teď! Jo, tady chodí. Máš to rychlejší, ale neměla větší sklenici. Teďka mokrou pusu. Hele, teď jsem se rozhodl, že to nebude 7 second challenge. Ale kdo ten úkol? Ne, se bude. Necháme to, to bude nejtěžší úkol asi. Tak. Teď zase říkáš ty. A teďka pojedem. Poběžím někam zase. Jo, takže si připrav kamerku. Tak já zase. Máme připravenou kamerku tady na telefonu. Aby jsi byl vidět, co bude tam, protože tam máte takovou kamerku. Takže já vím. Takže. Za 7 sekund poběžíš na balkon a zařveš ahoj. Ahoj! Ty vole. No tak. Vole, to bylo 6. Teď je to to stejný. Už to vynulovalo. Teď to je to stejný. Teď to bude, no to stejný. Teď. Ty. Takže si to připrav. A já jdu zařvat to samý. Ahoj! Tak jo, připravit, pozor teď. Ahoj! Dobrý. Ty krát, hejbo na ní nějaká paní zahřovala, nazdar. Zahřovala, nazdar. Já si nevím, jestli jste to zase... Tady na Sprite-mana zahřovala nějaká paní. To. Neznám. Ne, to zařvala na něj. Ne, na něj. Ne. Ale jo, já jsem si říkala Sprite-mana. Já teďka říkám. No teď jo. Takže bude to zase něco běhatí. Bude běhatí. Mhm. Ale asi nebudu. Tak chceš na tady to kamerku, nebo ne? Protože ty to sem přineseš. Tak jo. Takže to nebudu. To nepotřebuji. Jdem ze segřidního pokoje. Pokoje slona, víš jak tam má takového toho velkého plyšáka? No takže 3, 2, 1, teď. Jsi zabije, tyjo. Kolik to je? Stihl jsem to? Asi na co? 8 sekunda! Ale je tady, je tady, vidí toho! No. Na stranu, prosím tě. Tak teď by měl být něco stejného. Teď dojdeš. Jo, a když tak máme 5 úkolů a možná ještě pak dáme nějaký úkol, ještě bude krátký. No, takže teď dojdi pro velký růžový míček se hře do pokoje. Teď. No, tady máš. Tak je 8. Jo, no, máme to stejně. 8. Jo. Tak ty. Myslíš, že to je dobré? To je dobré. Všichni pasou pičmu domů. Jo, spadneme.
to zase běhací? Jo. To je to všechno běhací. Ale vezme, ale bude, ale aspoň zubnu. Musíš jít do svého pokojíčku. A tam, jak máš taky ten repráčí, ty malej. No. Ty musíš přinést. Tak to ještě dál, to musí. Tak dělej. Tak kde máš to? Tak to je samo díky. A máš zase něco menšího, takže já poběží se tím. Takže můžu? Je teda. Tři. Dva, jedna, teď. Za to! Kolik? 9, 5. No. No. Čekaj na formě. Teď běž a zapni televizi a setobox. Počkej. A setobox je zapnul. 3, 2, 1, teď. Máš tam tu takový tom, jak se má zapnout televizi, takže se to... Tak, teď máš úkol ty. No to už je pátý, jo. Teď je poslední úkol od mě a pak ode mě. A když tady, když to bude krásný, tak udělám ještě nějaký, možná. Možná. A ty no, nejistý. Tak jdeme na to, tak. Je pátý. To zase běhat? Jo, jo. Ježíš, pane. Spatman. Pojď má. Máš to vymluvené. Tak se připrá. Tak tam jdu. Ve to vezme. Už to už jsem jednou byl. No, tak jak se kře. Ne. Tak jak sobě. Ale už to viděl, když tak ti pravím. Vem nárame, který máš na stole, ten jak byl u toho repráčku. A za 3, 2, 1, teď. To určitě nedal, kdo se nejde. Určitě mi dávejte odběr, like, YouTube, to. Za Petr Cholem. Jsem tady. Je zapustil. Kolik? Nevím, kde je ten náramek, ale máš na 10. Já mám tady 11, ale jsem to, ale mi se to blbě vyplo, takže 10. Tak a poslední úkol pro tebe je nakresli mě, co nejrychleji za 7. No ale ještě to máš, tak si to na papír, tuška, pak to ukážem do videa. No, tak já mám tam, ne. Počkejte. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, konec. No tak, to se podobá ve nejvíce hrazi. No a teďka tak. To sváně dodělám do konce videa. Tak to dodělej. Nějak. Trošku hrazi no, tak zatím. Tak. Zatím něco s Pythmanem. Tak. No, pak vám to ukáže. Nám to ukážu u kamery. Až to dokážu. Zatím jsem mluv, třeba volníka. No, tak jeho kanál má se tím 2 odběratele, nebo 3. A jenom jedno video. No. Já jsem natáčel pozdější než on. A vyjde u něj na kanále Ching Chong, ale u mě už nebude pokračování. No. Tak doufám, že se na to. Líbilo a já tak už tady dokreslím kusy nějaký to, no dobrý, takže to ukážte, je to úplně trapný, kreslíte mu. Takhle to vypadá, vidět, ale... a nebylo to za 7 sekund, bylo to deal. Like. Takže, lajkujte, sdílejte, odebírejte a čus!